Zdravím, dnes pro vás nemám připravené žádné vysoce promyšlené video, ale chci si popovídat o tom, že mi bylo úděsných 37 let. Ano, vím, že když se na mě podíváte, tak si říkáte, ne, tomu nemohlo být tolik, ale pravda je, že se mi blíží 40. A musím říct, že poslední dobou se nad tím hodně zamýšlím. A nemám z toho úplně radost. Důvodem je to, že nejsem úplně tam, kde jsem si představoval, že budu. Když vám 17, 18, 19, 20, tak asi moc nepřemýšlíte nad tím, kam se v životě vydáte. Ale mě je 37 a to je víc než polovina mého života. Předpokládám, že umřu v 50, protože budu mít infarkt. A v tomhle věku už byste si pomalu chtěli plnit vaše sny. A já se přiznám, že nejsem úplně spokojený, jak to šlape. Jasně, říkáte si, že jsem nevděčný, protože jsem fešák, jsem vysoce inteligentní, procestoval jsem spoustu zemí a pořád nejsem spokojený. Pravdou je, že opravdu nejsem. A asi vás to nezajímá, ale já vám řeknu proč. Tak za prvé práce. Pokud se dívá paní ředitelka nebo mý kolegové, jsem velmi, velmi rád, že můžu dělat práci, která je posláním, jsem učitel. Nicméně je to trošku o nervy. Je to asi překvapení, ale některé děti nejsou úplně milé a hodné. A každý den se s nima nervovat, to není žádná sláva. Přece jen já jsem slabší na srdce, takže je to pro mě velmi nebezpečné. A upřímně řečeno jsem v životě očekával, že se vydám trošku jiným směrem. Říkáte si, co peskuje, on má prázdniny, a to je pravda, to je fajn věc. Nicméně ostatní věci až taková pecka nejsou. Peníze, samozřejmě jsem rád za každou korunu a dělám tuhle práci jako poslání, ale milionář ze mě asi nebude. A každodenní stres to taky není žádná pecka. Přece jenom krotit třídu 30 dětí, to není úplně žádná bomba. Za druhé, je mi 37 a pořád bydlím u rodičů. Nic proti tomu, já mám své rodiče hrozně rád a oni mě zbožňují, protože si nemohli přát lepšího syna. Nicméně ve 37 být u rodičů už není úplná pecka a na holky to neplatí jako zrovna při 32 věc. Na druhou stranu nejsem úplně mamánek, dokážu si sám uvařit, vyžehlit a nedávno jsem se naučil prát, takže jsem ideální muž. Ale už by to pomalu chtěl vlastní byt. Dobře, já bych chtěl spíš dům s výhledem na město a vnitřním bazénem, ale to si asi z učitelského platu nemůžu dovolit. Takže budu spíš přemýšlet o malé garzonce, kde budu mít asi 4 spolubydlící. Láska. S tou mám velké problémy, protože faktem je, že zatím jsem miloval jenom jednoho jediného člověka na světě a to jsem já. A asi se mi nemůžete divit, protože jsem prostě skvělý a báječný a není těžké si mě zamilovat. Na druhou stranu už bych asi pomalu měl přemýšlet o dlouhodobém vztahu. Přece jenom nebudu pořád uklízet a nakupovat jenom já, potřebuji někoho, kdo to za mě bude dělat. Ale taky se přiznám, že se úplně do vztahu neženu. Už jsem nějaký ten pátek sám a docela dobře jsem si na to zvykl a trošku mě děsí, že budu muset někomu přizpůsobovat svůj režim. Já mám naplánováno, co celý den dělám a pokud by mi do toho někdo kecal a obtěžoval mě, tak mě to docela naštve. Ale pokud se objeví ta pravá, tak prosím, nebudu se tomu bránit. Další věc, která mi leze na nervy, je to, že mě poměrně často lidé otravují otázku, a proč ještě nemáš děti, už máš na to věk? Tak zaprvé už jsem říkal, že mě nebaví je dělat. Ale taky jsem docela sobec a hrozně by mi vadilo, že bych musel svůj život přizpůsobit dítěti. Lidi říkají, to se změní, až se to malé narodí, budeš se cítit úplně jinak, budeš pro něj chtít dělat všechno. Ne, já ne. Já si chci cestovat a nechci, aby mě obtěžoval nějaké smrádě. Já se chci vyspat, nechci stávat nějakému uřvanému zpratkovi. Je to sobecké, ale je to tak. A taky si myslím, že bych dítě nevychoval úplně tak, jak by se mělo. Stěží zvládám kontrolovat sám sebe, natož nějakého malého caparta. A co mě nejvíc trápí na tom, že se mi blíží 40, je to, že mám pocit, že mi uniká život mezi prsty a že nestihnu, co bych chtěl. Mám na svém seznamu ještě spoustu věcí, co bych chtěl udělat, ale na ně potřebujete čas, peníze a trpělivost. A upřímně řečeno, mě dochází všechno z těchto tří věcí. A s každým rokem, který mi přibude, mám pocit, že těch věcí prostě nemám šanci dosáhnout. A to mě hrozně deprimuje. Když se podíváte na spoustu lidí kolem sebe, tak vzdali svoje sny, žijou si svůj obyčejný život, jdou do práce od 8 do 4, vrátí se domů k rodině, lehnou si k televizi, podívají se na fotbal, dají si jedno pivčo a jdou spát. A takový životní styl mě vysloveně děsí. Jenže se bojím, že dřív nebo později tak skončím. A to mi radost opravdu nedělá. Ani vlastně nevím, co jsem tím videem chtěl říct.
Vlastně vím, chtěl jsem si postěžovat, protože jak víte, já jsem hrozná fňukna. A taky možná pro vás mám malou radu a to, i když je vám relativně málo, tak makejte na tom, po čem toužíte, protože se klidně může stát, že to nestihnete. A ještě jedna věc, vím, že mi všichni chcete pogratulovat, tak prosím do komentářů. Nějaká pěkná promyšlená přání, žádné obyčejné, všechno nejlepší k narozeninám. Na to vám kašlu.